Ale přátelé, já jsem Snake a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play na hru Diablo 2 Resurrected a jdeme konečně na ten čtvrtý akt, který bychom mohli dneska dát na jeden zátah, protože zas tak dlouhý není a nasekat už Diabla, takže jdem na to. Tak přátelé, jestli si pamatujete minulou epizodu, tak vlastně tam se dokončil třetí akt, teď jsme vstoupili do čtvrtého aktu, který podle toho, co jsem koukal, tady, když se podíváte do toho portálu, tak tady není moc jakoby těch waypointů, takže já si myslím, že tady tenhle ten akt bude poměrně krátký, takže ho možná dneska vměstníme do jedné epizody, ale nechci slibovat. Vím, pokud koukáte teďka na popisek videa, tak asi už víte, že to asi není celý, anebo je celý, to ještě nevím. Jinak to natáčíme během livestreamu. Jedna grupa a dva chlapy, no to bude prdel. No to jo, tyhle. Jinak ale od minulého dílu se tady u mě změnilo pár věcí, já mi ukážu. Nebyl jsem spokojený úplně s tím, jak damageuju, protože já se přiznám, já jsem rozděloval staty, Jak kdybych byl prostě v endgameu, to znamená prostě moc jsem to hrotil. Ale teďka v počátku, když těch skill pointů nemáte tolik, tak jsem se prostě rozhodl, že to narveme úplně někam jinam. To znamená, resetoval jsem si všechny skilly. Tady můžete vidět, tady už nemám ten štít. V lightningu nemám taky nic. A ve fire spells jsem vlastně všechno investoval do fireballu, protože ten jsem používal nejčastěji. Zjistili jsme zrovna zajímavou věc, jo, že tady ten spell, jo, má přímou souvislost s tím Fireboltem a ještě s Meteorem. Já vám teďka vysvětlím co. Proto jsem tady musel investovat ještě tři tyhle ty skilly, aby se mi otevřel ten Meteor. Když se podíváte tady na ty staty, jo, tak tady vidíte, kolik mě to stojí many, jo, vykázti ten, kolik to má aktuálně damage, jo. Mám to teďka na 9. úrovni, fire damage to má nějakých 151 až 189, což je víc, než jsem měl předtím. Milane, ahoj, vítám tě. Bereme to teda 9 many, to je taky trošku víc než předtím, ale tady dolů se podívejte, máme bonus 14% za každou úroveň ve fireboltu a plus dalších 14% fire damage za každou úroveň meteoru. Takže tady ten Firebolt, který třeba nemusíte ani používat, jo, ale prostě si ho tam ten skill dáte, ten skill point, tak vám to vlastně zvedne o 14% vlastně tuto dovednost. Takže můžete vidět, že tady jsem narval vlastně 8 bodů, tady jsem narval 2, víc jsem narvat nemohl, protože to už je pak omezený levelem. A tady jsem zadal ještě 4 body do Warmsh. Tady to je vlastně pasivka, která vám tím, že jsem to dal na čtvrtý level, tak vám to vlastně zvyšuje o 66% mana regent, jo? Že se vám to prostě regeneruje rychle. Takže jsem to všechno sadil do jednoho spellu, ale ten spell už je pořádnej. A co se týče skill pointů, tak vlastně tam jsem to narval do vitality, energie a strange kvůli equipu. Jo? Takže už máme opasek, který má ranec kapsiček. Takže já si tam hnedka ty potionky narvu. Takže můžu jezdit bomby. Tak ještě si nějaký dokoupím. Je tady někde truhla? Kde tady to je? Já mám strn 60 už taky. No vidíš. A se podívám, jestli nemám tady nějaký potky, jo, něco tady mám. Tak si to tady vezmu, jinak pak už tam jsou samý malý. Ještě se dokoupit tady. No a to by mělo stačit. Budu mít hodně těch potek v tom opasku, jak vidíte. Ten opasek je fakt velký, takže... Takže tak, no. Prý, Ondro, řekni nám taky něco a dneme lefůr jenom Dave, prý. Tak řekni nám něco krásný, Ondro.
vyznám se s ním. Něco. Bolesky, jo. Tak já mám třeba výborný černý čaj s citronem. K tomu jsem si dal kafičko. A mám tady ještě SodaStream s mandarinkovou příchutí. Tak hele, my jsme minule řešili ty questy, viď? Když se podíváme teďka na ty questy, nebo na ten quest, tak vlastně první quest je, že máme zabít toho Izuala. Jo, ten spočívá jenom v tom, že prostě tu druhou oblast prohledáme, dokud prostě nenarazíme na toho bosse. A že porazíme, jdeme na quest 2, kde vlastně bychom měli rozbít kámen duší Mephista. A v třetím questu už by mělo být Diablo, takže jdeme na to, ne? Ondro, seš ready, máš všechno? O, oh, snad to jo. Dobré, tak jdem. Teď už to sekáme líp, no, teď jsme si trošku pořešili ty skilly. Takže to jede teďka trošku lépe bomby. Kdyby ta hra byla moc nahlas na tlo, nebo zase moc potichu. Ty vole, kámo. Hned na začátek, jo, dobře. Tak jak to naběhli. Akorát teda musím říct, že mi to žere manu jak svině. Musím hodně ty bodky, no, jezdit. To tady tam předtím nebyly, to jsou nějaký nový mobky, ty vole. Pamatuješ se tady ty, no? Já jo, předtím, ale ty jsi tam neměl, no, hejpa. No, ona to byla lidka ještě, ne? No. Čekaj, tady tu hlubu se chci podívat. Na se jdeš podívat, nebo co? Na helmu. Na helmu se vyser. No počkej, ona byla zlatá. No tak ta je pěkná. Jo, tak teď nám sem jdou pěkný mobky. Co je? Ale padají z nich ty vole, mana poušny. Fajnk. Já potřebuju. Já nemám za půl mapu. Asi najdeme rovnou schody, ne? Jo, určitě. Jsme se tam sekli o sebe. No tak. Jasný, jo. A je to super na tlo, že to funguje, tyjo. Včera jsme s tím měli problémy. Konečně můžeme svobodně hrát. Jinak vidíte sami, že se mi teďka mana poměrně rychle regeneruje, ale nestačí zatím ta regenerace na to, aby se mi dostatečně regenerovala v boji, jo, takže to ještě mám malej skill na to. Ale už je vypínám daleko rychlejš, co, než předtím. Předtím jsem do nich musel flusat delší dobu. Venom Lord, ty vole. Co? Já jsem takzvaný palič. Jak mi upadly ty hlavy? Taky málem. Už jsem to vypnul. Natlal, co ten zvuk? Pěkně, konečně jsi vyklidněn. Je ten zvuk v pohodě? Já, schody. Tak tady to moc rezinu. Našli jsme to, jo? To je ono. Jo. Movada. Tady něco na mě hodilo nějakou gulu.
Já, tady je. Jo, to je on, viď? Jo. Tak, jedeme. Tyba, ten má ale docela výdržka, vole. Tyba, nekryjem ho nic dnes. Já se nabiju a budu. Čekaj, můžu ten meteor vlastně neházet. Jsem to zapomněl. Fasuje jak svině. A má to. Ten anděl? Tam předtím nebylo, no. Kirin was a fool to have trusted me. Ten hlas, kámo. It was I who told Diablo and his brothers about the soul stones and how to corrupt them. It was I who helped the prime evils mastermind their own exile to your world. The plan we set in motion so long ago cannot be stopped by any mortal agency. Hell itself is poised to spill forth into your world like a tidal wave of blood and nightmares. You and all your kind are doomed. Pane, na tlo neboj, on si určitě zanedává i u téhle hry. To je ono. Tak, doplním si opaseček. Ty to nechci. Jsem přes město. Já vím, já jsem tady doplnil opasek. Já jsem úplně vybraný. He was corrupted to the core. I pity him. Tak dobrý, tyba, pěkný to bylo. Super. Já ti tady nážu nějaký modrý poťáky na zem, já jsem omylem si koupil modrý všechny. Tak hele, vemu ten kámen od toho Mephista. Kam jsi to naházel? Tam u toho, jak se to kupuje. Tu bylo. Not in town. Dobré ty, dobré. A já jsem dostal levelo. Dobrý, takže první úroveň splněná. Já jsem dostal levelis. Já vždycky nevím, jestli to mám dát do té vitality nebo do té energy, ty ve. Ty tý malý má fakt málo. No a skill point, jo, teď Ondro Baboráč, vole. Navýšit si damage, anebo regeneraci many. Těžko říct. Ale damage zatím dobrý, ne? Si myslím. No. Stavíš Cyberpunk, jo? Ty vole, dobře. Dobře už. Počkej, ještě se nám tam něco... Dobrý, my potřebujeme najít tu kovárnu, kde vlastně bude další boss, ze kterého padne kladivo a tím rozbijeme ten kámen. Já se jenom podívám. Mělo by to být v tom River of Flame. River of Flame tady. To je úplně poslední lokace, ne? Hmm, tam by měla být ta kovárna. Takže jdem. Jdeme to hledat. Tady by měl být ještě, myslím, že waypoint někde. Ora, prohledáme to tady. Pain. Despair. Já se kouknu, jak se jmenuje. Ne. Ne. Není tam. City of... Name. Tak přijď, jo, přijď, jo. Jo, přijď, už přijď. Už přijď. Jdu. Ježišmarja. Tak by ses jich nebál. No, tak já jsem takový papírový, víš co. Kolikže máš toho života? 185. Aha. Ty máš kolik? Aha. 407. No jasný, no. Tak ty seš míličko, víš co. No, ale zase mám 62 many jenom, veď. Hm. Potřebuji jdu dělat level, svítí, vole. Ale já mám dva skill pointy.
Jo, za to dodělání. Toho jo. Questu. Tak vydrž, já si mám to ještě... pocit. Tak já si navýším tohle. A ještě o jedno tady to. Takže mám 90% regenerace. Počkej, to vyzkouším. No. Jo, a tady taky. Dobrý, jakže jsem se navýšil tu manu, no. Tak to meteor, než tam přiletí, ty. Sekaj docela dobře. Dávaj větší damage, jo? Protože, jo, protože oni jsou to ty ohnivý, no. Jakmile začnou pusat ten oheň. Jo, ten oheň dává i mě, ten plamen takový, ten je fakt na hovno. Počkej, nevidíme okraj, je to na hovno. Musíme jít podle vnějšího kraje. Co tady ty sloupy tyhle s těma tělama tyhle? Dobrý. Tak pojď tam do té části, kde jsme to ještě neodhlačili. To je zde. A jsme teďka kde, tyhle? Jako v nějakým pekle, nebo? Těžko říct. Jak nemáme ještě ty sety, ne, tak to úplně... Ale ten damage teďka se mi líbí, ten je dobrý. No kde mana? To je mi nejčastější hláška, tyjo. Chtěl by to nějaký námrdy, aby padly. Hele. Jo, tak tady bude to. Jo, to je ono. Tak tady bude waypoint. Tak nechceš podívat na ten amulet, co spadne? Dobře, tak kde, kde, kde? Kde něco... dexterity. To je pro tebe. Já mám 3% money za hit. Čekej. Plus 3 dexterity. Jo, to nechce. To byl on. Já vím, já myslím, že mi hážeš ten s tou manou, s trikou. Ne, ne, ne. Ještě, že existují energetiáky v formě mana poučtů. Druhá je zlové. Co tady vzal? Mě tady leží. Já myslím, že je mrtvý. Tady vidím nějaký most. Tulurun?
Počkej, ten potřebuješ? Dej mi vteřinku. Dobrý, takže šunt, a co to dává aspoň? Cold damage a cold resist. Tak jdem. Tyvo, tak ty šli. A mana, počkej, nejdřív vyplejt vám. Takže tady spolíkám. Žblík. Leťáčka. Ty jsi panikařil moc. Ty jsi to neviděl, ten můj život, viď? Co to bylo? Slyšíme se? Jo, slyšíme. Co jsi slyšel? Mirotěl jsi udělal tudum. A je. Jak ti počítač udělá tady ten zvuk, vole, tak to není nikdy nic dobrýho. No hlavně já jako nemám nic připojenýho. To je Windows, to je vždycky jako bez nějakýkoliv příčin. Já se jako netrefuju, nebo... Jo, aha, ono to zmizelo, protože jsem udělal oheň. Nemáte oheň? Tady padla... Cetová vatka. Jo. No ale je na tom lepka, takže to je asi pro nekra. Ukaž, že to je. Necromancer skill. Aj máš, že bys chtěl dělat nekra. Ale můžu jít... Infernal si... Ne. Jo, můžu ji použít. Ale něco mi tam ukazuje. Damage on dead, jasně. Co to moje? No, nic moc. Nic moc. A je to setovka, no, škoda. A bude drahá na prodání možná. Já jsem ji tam nechal. Tak já se podívám. Jak si říct, že bude drahá, vole? Ale jenom možná. Ne. Přijímám. Jak jde o prachy, kámo? Jak jde o škvarky? Rozstavit, prodat. Píše nadla, nadla. Nadla, ty vole, to by byl dobrý nick pro tvojí postavu. Nadla. To ne, to zní jako madla. Ty vole, velmi musí vyšerat ty ten život. Já jsem neměl. Oje. Byl jsem raněn. Tady rozvětuje. Ale to je dungeon.
Co a půjdem? Já si myslím, jo, počkej, ne, tam my musíme, tady je portál. Jo, to je ono, vidíš to? A hned u toho je portál, no tak to je paráda. No, já mám pocit, že ono to tak má být, že je to vždycky vedle sebe. Mějte mi dolů, vole, vole. Tyjo, tak to je, počkej, tak to se podíváme do staré grafiky, protože to jsem strašně zvědavý, jak ta láva tady bude udělaná. Pěkné, pěkné. Pěkné. Hele, víš o tom, že kdybych tady stal, tak nemůžeš nikam. Můžu. Dobrý den, pojď. Kamo, ta grafárna, tak to jo. Tak teď jsme asi v pekle. Tak jenom abyste viděli, jaký velký rozdíl to je. Tak. Ten, na tla ten určitě hrával Diablo, že jo. Ten ví. On dojde mi tu teplo. Bude ti vadit, když si sundám nějaké svršky. To je nějaký problémeček, to je nějaký demoní. Hážu na mě gule. Jsem tam měl taky, no, a tak jsem šel za tebou. Jasný, že jsi chtěl vidět ty svršky, víš? Jo. Co dělají brouci, ty vole? Já nechci brouky! Ty vole. To tady takový nějaký moc světlý. Počkej. Ne, je to sračka. Myslím, že mi padl na Amarta. Je to sračka. Už to začíná, v tom peklu je, myslím, teplo dost, vole. Jo, začíná. Šel jenom o kousek podívat dál. No už tady se kámo boj. To eliťák dnes tady na mě. Takže ho pozdravu. Nic ti nepadlo, veď? Ne, ale tady furt se kají daleko. Já jsem si šel pro ten healovací poťák. Já ten život? Kámo, já jsem si vůbec nehlídal život. Čekaj, já se podívám tady do toho růžku. Dobrý. Aha, dobře. Mě by to nedalo spát, když chce. A co paradox, ne? V pekle, kde by měli být zvyklí na oheň a lávu, a já tady sekám ohnivýma kouzlama. Co? Ale hlavně viděl jsi tady tu vločku? No, tam je govnu. Tady ten, tu šraňku. Jo, aha, to jsem dostal na sebe, já jsem myslel, že to udělá tu vlnu. Takže bych je jako mrazil teď, jo. Já jsem zpomalený. Jo, já nemůžu se bránit poťák. Čekej, tak na to bych se podíval, aha. Proto. Potřebujeme najít kovárnu. Ale těch potek mi jde jako do háje. Počkej, pojď se podívat sem. Že to vždycky řekneš, když začnu někoho sekat. Ne, já už jsem našel automaticky. Jo. Tak já ne. Já jsem tě viděl a najednou si odběh. Zrv.
nějaký. Vím to. Mám se kávičku. Mám se pol držku. Large car. A to bude. Plus dvě mana. To je, on se mě vyslal na dálku. Ty moje koule, ty vole, ty jsou fakt dobrý, jej. Ty vole, jsou co nějakou zelenou koulí, ty vole. Chraň si svýho magiče. Víš, že umím jenom... čorovat a... teda čarovat. čarovat. Víš, já umím jenom čarovat, ale neumím bojovat. Já mám čáry, ty máš svaly. Nagrepané. Tam neskouzli. Nakrýň more. Sáre ani kore? Proč hubu ty krávo, já to vím. Sáre ani more. Už taky sbíráš každou veteš, ty vole. No když já to naklikávám omylem, že jo. Já ještě na babu jak už zmazíka, no ne asi. Já jsem baba jak já z toho, vole. Z Johna Wicka, vole. I need mana. Či mi padl nějaký zelený ten prstejnek. A je portál? Tyhle světový prsten, kámo, přidává život. A co mám tady za prsteny, počkej chvíli. Do toho portálu asi vlezem, protože já už mi došly ty, furka. Furka, aha. A jdeme se doplnit. Tady mám jenom dvě furka. Tak co já jsem tu udělal, je? Tak dobrý den, potřebuji nějaký modrý pitička, nemá ty. Modrých pičiček není nikdy dost. Já jsem ready. Se jdu jenom uložit tu. Co to mu nadává? Já vím, tak pojď. Runu. Víš, že tudy jdem k ty kovárně, ne? No. Co ten tady chce? A to není Tyrell, to je jiný. Go to the Hellforge with Mephisto's Soulstone. Place the stone on the Hellforge and use the Hellforge hammer to destroy it. Jo, potřebujeme hammer. Takže nějaký zřejmě jeep. K tomu, aby jsme to asi rozjezdili na stračku nebo. Hele, tady ty sochy, jak jsou udělané. Počkej, to se podívám ve starý grafárně pro diváky. Oh yeah. Na tu dobu, když jsem sem přišel, úplně si čuměl, chu. A nebojte se nic, hele, nás to čeká. Nás čeká původní Diablo 2, protože já chci s váma dohrát původní Diablo 2, kde si budeme hlavně řešit ten příběh s českým dubbingem, jo. Já bych to už natáčel dřív, jenže ona ta hra je jenom v 800 na 600, nebo v kolik. Takže
já potřebuji najít nějaký fix, který mi to fixne na Full HD. Jo, jestli o nějakým víte, třeba ty Milane nebo Natlo, tak mi ho klidně pošlete, jo, jak se to přepsat. Každopádně v těch 800 na 600 ty vole, jako jo, no. Je to morda. Jako dalo by se to, ale... Přece jen. Tak jdem. A když mě budete hodně přemlouvat, tak byste se mohli dohrát i Diablo 1. Ale to už jako fakt jako hodně retro. To i já se pak už jako cítím poměrně jako starý, když si řeknu ty vole, kamo, já jsem žil, když tohle vyšlo. Já už existoval, ty vole, když tohle vyšlo. Nejvtipnější na tom je, že já si ještě Diablo 2 úplně živě pamatuju, když vyšel, ty vole. Jakože fakt relativně živě si to pamatuju. To je prostě... Se kec mazec. Ještě jsem viděl pořád o tom v Gamepage, jestli si pamatujete Gamepage. Nebo Gamesy, v té době to byl Gamesy, nebo já už nevím. Kámo, tam o tom mluvili, ne? Že úplně heavy, Diablo, hoši, úplně mazec, zpráva. Pamatujete si Gamesy? Já si pamatuju ještě tu melodii normálně. Když to začínalo. Vůbecky. Sleduj Gamesy, jinak nejsi. A tam... Jo jo, samý bubři tady. A nebo ještě na Supermaxu byl ten, ne? Kybernet. To neznáš, viď, Ondro? Ne. O, tak ty jsi ještě smrát, vole. Počkej, tak kvůli budem. Já ti dám smrát, ty vole. Na tlapíše jsme asi starý, vole. No to není asi, vole. Tak prostě, smiřme se. Je, já musím říct, co jsi dneska řekl o Natlovi, já to prostě musím říct. Tak to ale nenahrávej, když to budeš říkat. Nebočí, zastav se. Tak dobře, tohle bylo pro uši jenom tady diváku na streamu. A my pokračujeme dál. Teď se počíní říkají v tom videu, ne? Úplně, ty vole, asi bych měl chodit na ty streamy. Já začínal na ZX Spectrum, ty vole. Jako můj první gaming úplně byl fakt asi na Nintendo NES, no. A tady na tržnici si pamatuju, že na ten Nintendo NES prodávali padělaný ty, ne? Kazetky. To byly jenom ty hry a fungovalo to, ale to stály úplně jinak. Takhle, asi jsme tu. Čekaj, se podívám. Ajaj. To ty okna, to je pá, to tady dobře, počkej, já se podívám na tu stranu grafa. No. A dobrý? To. Dokonce i ten průsvit toho světla je udělaný. To měl doma spolužák. My jsme měli, a tady, to už jsem neměl, no. Já vím, že strejda to měl a u něj jsem to myslím, že chvíli hrál. A to bylo jako, že mě na to pustil fakt na chvíli, já byl malej, no. A jako první gaming, který jsem zažil, tak to byly Nintendo NES, no. Já jsem byl vždycky od malička už prostě konzolista, no. Počítač jsem vlastně, na počítači hry jsem hrál jenom u kamaráda. A nebo v naší učebnici Oj, bez drhej! Joj, mám portál. Počkej. Ty, já jsem se dal, kámo, ten heal úplně na poslední chvíli. To je vole, to byl sekec. Dostal dobře na Lučínu. No, horší je, že já jsem bez gun a já tam
tak nedoběhnu. No, musíme to pomaličku natahat, no. Vyštípat to. Tam jich byl ranec a my ty HPčka udělali. Puň, puň, no, byl tam, tam byly nějaký tyhle, podle mě, elitky, tyho, no. Ale jeden je tady. Jo, to... Ona je za zdí. Jo, tady to červený, kámo, to je docela síla. Kdyby se ti chtěl umřít, tak by to řekl včas, jo. Dobrý. Zatím dobrý. No, my jsme tam prostě jenom vlítli, no. To jsme byli kokoti, vole, že. Ne, ono jich tam bylo hodně, jak tam mi za to zakástili, tak to bylo hned dole, no. Neboj, posílám. Já mám ten poťák, tady. Posílám to tam, vole, jak můžu. Co já to mám v ruce? Už mám v ruce nějakou sekeru, počkej. Může jsi sebral tady někde. Počkej, já se doplním. No a co vy tady na streamu, chtěli byste to, nebo ty na tlo, nebo abych dohrál i Diabla jedničku? Já to vemu přes město, jo. Jo, jo, počkej, jak jsem na tom. No já si taky. Nebo i vy mi to napište do komentáře, jako samozřejmě. Máte taky prostor. Demokraticky se tady vyjádřit. Já bych chtěl pomnešit tu amneziu, ty vole, to bylo. Když mě teďka chytli tady ty starý pecky prostě úplně. A je potřeba nějakou novou zbraň, nějakou úplně převratnou. Teď ti padne z Diabla určitě. Dvouruční kladivo. To... tomu věřím. Fire assist, tady mám faster hit. Ale já už jsem si mohl vzít aspoň nějaký lepší boty, protože... Tady co koukám, tak v těch mých botách není nic extra. Tady ty. Víš, jako nějaký equip. Třeba helmu tu mám, nebo čelenku teda. Mám zlatou. Chestku taky. Štít taky, zbraň myslím, že taky. Já si koupím, ať má ty boty, no, aspoň ty. Tedy nám jsem kupal opasek. Co má tady tenhle ten? Má nějakou stavku, tyhle ty stavky jsou drahý. Čekaj, tady ta stojí 9000. Má víc dimage. Fast attack, kde jste? Nevím, no, ty vole. Jsou strašně drahý ty zbraně. Ty 360 tisíc. Wow. Moc korunek. Tak jdem zpátky? Jo. Můžem. Přes můj. Jo, jasně, big fucking gun, vole, z Doom a ne. Zamrznul si v čase. Bacha, jo, tam nabíhají další. Jo. Já
se kam slyším jenom, jak ta moje postava dělá. Ach. Tak dostává půj nálož. A já jako fakt je pálím dobře, ty jo. Ten damage máš jako za zády slušnej. Takže... My to rovnou měli rozjet jako ten... Jo, že se si... A... No jasný, jo. Tak jako... Tankuješ to poměrně dobře. Pozor, jis. Dobrý, já si s tím poradím. Oni ty moje firebolty, oni jakoby je zastavujou, protože jak bouchají, tak je to vždycky zastaví. Tady pak přijde Diablo. Já vím, no, tady bude Diables. Ty vole, to se mám zdechlo, kamarád. Kdy... Taky jsem dostal na loží, no pěkně. Když jsem si tam s nima zatancoval, ty vole, usnešoval. S ním Diablem to možná bude docela prdel ještě, ty vole, dávaj bacha. Hlavně nesmíme zapomenout si tam udělat port. Hmm. Už víme, že je to nutnost. Ty potky z nich moc nepadají, ty velmi sere. Aj, jedna padla. Jsem to rozsvítil? Já mám pocit, že tady to, když najdem 4, nebo kolik jich je, tady ještě jeden, hele. Tam... Je tam elitka mezi nima, jo, pozor jis. Vyhrej si život. Jedna, ty vole. No tak toho Diabla, kámo, tak to budeme sekat týden. Nějaké swordy padly. Já se podívám tady na tohle. Prison. Fire assist. No. Dobrý, mě vypadl Discord. Aha. Tam jsem ti odhalil jeden meč. Jo, tady to ti padlo ještě, sorry, já jsem sebral. Tady taky nepotřebuji. To spíš pro tebe. Ty vole, teď jsem promačkal potěku na té jelice jako. To jo, no. Ten port už je pryč, jo. Ty jsi udělal portál a už je pryč. Jo, protože já jsem omylem do něj vlast totiž. Tak počkej, já... Třu ty. Zase potky. Mám červených, mám dost, ale... Ty modrý. Tak. Můžeme, jo, tam jsme byli. To tam nebylo předtím, ne? Nevím. A defenzívu.
Pozor. Jo, bacha, letí tam jeden. Ty vole. Já jsem chtěl po něm střílet. A on to střílel po těch zádu. No přiletí vždycky brzo, ne? Ta koule, ty vole. Ta mana, ty vole. Ale největší sekec, kámo, je ten bál, jako. Dopakla. Jo. Dostal jsem pořádnou nálož. Je tam portál. Takzvaný CRS si dostal. Vole, jako pořádnej. Ty vole, jak to zmáčknu, tak oni podle mě vždycky přijdou. Ty vole, pojď to... Ty vole, tak nezdrhej, srabené. Luk. Reeling, super reeling. Já jsem plnej. Takže za kována. A měl to být. Hele, počkej, pozor. On to by jsme úplně někde jinde. Že my děláme to. My jsme úplně někde jinde, kamaráde. To jsem se na to všiml. To je jedno, jak jsme no, jako my děláme trošku... poslední quest? No neděláme, my ho bez předchozího nemůžeme udělat, takže mu je to jedno. Ale... my jsme už v jiné oblasti. Pozor. A tak jsme poexpili, to vůbec nevadí. Odkryjeme si to tady aspoň, vaši várka. Tady jsou další ty. Abych tu runu ještě nemačkal, tady tu poslední. Je tady ještě jedna. Jo. Tak tohle zmáčneme a tu poslední si necháme nezmáčknout. Ojojojo. Oh, bacha! Zdrhaj. Ty jsou strašně rychlý. To ono. Kam jsi, co? Že mi to spadla mě. Nechcete mě jít, čověče? Ty vole, no. Zase jo.
Tyhle, kámo. Čus. Tyhle, jsem musel zdrhnout. Docela CRS tam. Přemýšlím, jestli si stihnu zaběhnout pro tu mrtvolu. Kde? Já se nevidím. Ty měl počkat na mě ještě. Dobrý, já jsem pro los. What the fuck? Já se musím opravit. Mami! Fuh, já jsem vyskočil jen tak. Proč jsou tak rychlí ty svině, vole? Nevím. Jsou rychlí a mají neskutečný damage, jako. Já jsem to nestíhal ani umačkat těma potkama. Ty vole, já jsem se špatně rozházel. Opasek. No. Jak jsou rychlí ty na hovno, ty vole. A hlavně oni se od ní nechtěli odtrhnout od té elitky. Tam byla nějaká elitka? No to je elitka. A? Jo. Co? Vole, já už jsem nevím. Jsem chtěl říct jim. Ty vole! Ty vole, sakáho chcípnu laky, ty vole. Já jsem vyskočil. Ty pišo, tak ty seké, co chci. A na tlodej se už začíná pomočku rozčilovat. Došla malý slova. No. Ty vole, my jsme jenom mají. Jo, ty seš taky tu, hej. Dobrý. Nejsem, já jsem ve městě. Jo? Já tak to jsem viděl tu tvůj starou mrtvolu ještě. No. Kde tam pak portál, až tam vlezeš? Mě se tam nechce vlízt dovnitř. No hlavně, že mě se tam chce. Mě se sypou. Počkej, já se ještě aktivuju tohle. Dobrý, portál jsem udělal. Otáhni se někam pryč. Otáhl jsem, já jsem tu, hej. Hej, ty mají neskutečný damage, co to je? To nechápu, no. Tu jsou docela dal. Už ne. Vem to! Kámo! Tak tohle! Oni jsou rychlí, to si to tělo ani nevezmeš. No a hlavně já je nestíhám ani seknout nic. Mě ten život dělá pum a je v hajzlu. Ty pičo. Co teď, vole? Ještě chvíli a naseru se a přepnu si postavu. Tak důle, ty máš nějakou lepší postavu. No ale já přijdu o ty věci. Já si musím sebrat aspoň ty věci. Jak to udělat? Prej, ahoj, pojď sem kam jdeš, vole. No ale to jim to vysvětlím kurva rychle, jako. Když si přepnu. Já potřebuju sebrat ty věci. No teďka je, a udělej portál rychle, už tam není žádnej. Kamo, kde jsi udělal ten portál? No dobrý, hele, mám tady věci. No. Stihl jsem je sebrat. Fuh. To bylo rychlý ty... Nesebral jsem, já jsem za ty prachy. A jo, sebral, dobrý, máme. Jsem debil, vole. Mám jim to vysvětlit? Jo, vysvětlím to, úplně nic, jim to vysvětlit, jak můžeš. Přijde strážce vesmíru. Zavoláme si strážce vesmíru Megazorda. Počkej. Jestli mi to dovolí teda. Pojď. Aha, máš tady portál, kámo. Dobrý den. Kolik máš level?
55. No tak to tam nasekáš jak hovno, ne? No to si běž. Já se jenom musím podívat. Nasi, go go Power Rangers! Kamo, tak morfujem, jasný? Jeď, můžu se rozsekat. To je rozsekat. Bombička. A co tam podívat? Dobře ty. To je to tady ještě. Jasný. Ty vole, dobře ty. A já jsem mačko špatný skill. Stačí ti, že jsem mačka blbej skill. Kámo. Já jsem měla... Zastav se ty chvíli. Uchu, tak tohle nemělo chybu. Hej, ty jsi tam úplně vles. Jo, ty, já jenom viděl, jak všichni pochcípali. A ty úplně s tím oštěpem, kde jsou? Ty vole, no to ještě ty strašně smíru, kámo, k tomu hráli, ty vole. A on, kde jsou, to už jsou mrtví. Tak to nemělo chybu, ty vole. No, tak se nás zachránil. Ale asi přelouhneš zpátky tu postavu, ne? To není úplně easy. Nechceš si otevřít ještě ten poslední kravinec? Teda, pro jistotu. Počkej, já si tady pozbírám ty věci, co tady popadaly. Je, špatně. Ale mě padla nějaká to, mě padl nějaký štít, a se ještě podívám, co to dělá, ty vole. Defense, tohle to, fast hit, fast block. Fire assist. Teď to mi přidává energy. Plus 5. Nevím, no asi ten, co mám já, tak je lepší, no. Tady leží 7000 ještě. A to bylo asi těch mých, ne? A co si říkáš, že si mám odkryt, nebo co? No, otevří pro jistotu ten poslední tady tu blbost. No, já jsem říkal, že právě, že nechci, nebo mám? No já nevím. Už jsem to udělal. Hámo, to nějak zrudlo, kámo. Co se děje? Počkej, nebude už tam to diablo. Nebude, ne? Je tam. Jak je to možný? Když jsme neudělali ten předchozí quest? Počkej, vydrž chvíli, nehejbi se. Ale ty, jak se nám tam mohl spawnout diablo? Nevím, pojď do města. No. První. Já mám nápad. Já se přepnu na tu postavu zpátky, na tu druhou a půjdeme přes tenhle normální portál jako o jedno zpátky. Doděláme tu kovárnu a pak se tam vrátíme na něj. Dobře. To ty na to. Jo. A to nebo mám... chci zabít hned. No ale pak, tak on tady ten quest není povinný teda, mi chce říct. Asi ne. Já ho chci dodělat. No, doděláme ho. Pošleš mi pozvánku zase? Jo. A to máme kompletně, víš co? Pak tady, vole, Milan by se nám smál, vole, víš co? Nám bude smát stejnak. Pivo sám. Musel vytáhnout tu, Amazonku. Pivo sám bude smát stejnak. Víš, takže... Já se ještě kouknu, jo. Mám prázdnej ten pytlíček. Ty máš prázdnej pytlíček, jo, tak to je špatný. Doplním se. Já to mám všechno v inventáři. Dobrý. No já to chci dodělat tu kovárnu. 17 000. Takže někde v tom River of Flame by to mělo být. No. Počkej, chvíli. Tam. Dobrý, takže musím najít tu kovárnu. Já se ještě podívám, kde přesně je. Tady jsou ty schody. Jakmile najdete waypoint, vstupte do jasný a vyhledejte v zóně Hellforge. Hellforge. No, on by tady někde měl být, no, tady v této zóně. Prostě jsme ho jenom, tyvádi jsme to prošli celý. Čili tam vidím jenom jednu část, která není odkrytá, a to mi neříkej, že to bude tam.
Ty on je to fakt tady, hej, tak to si až prdel, kámo. On je to fakt tady. Ondro, měl by tady boss, takže pozor, jo. Jo, jo, běhá tam. No záda, záda, záda. Toho. Počkej, první, co tady? To je jediná část, kterou jsme prostě jako neprošli, tak ty vole, tady je. Ty vole, tam. Ty už jsou tak. Aha. Já jsem neviděl, ale dobrý. Byl papírovej. Ty, já potřebuji místo v inventáři, kurva, vydrž. No, kde mám ho? Tak, teď bychom měli tady do toho narvat ty věci. Co teď mám dělat? Jo, já si musím vzít do ruky toto kladivo vlastně, viď? Asi jo. Jo, dobrý. Tvoje ty runy. Pozor, pozor, pozor. Jo, přišli vrouci. Já jsem se musel vyklidnit zbraň, ty vole. Dobrý. Dobrý, tak tady ten klid máme. Zabijeme tady ty brouky, jo. Zvuk v pohodě, přátelé. Cože to padlo za runy? Já se podívám, jo, vydrž. Čekej, jedna. Jenom mám runový kámen, přidává... defenzi. Defenzi. Název? Název je... počkej, návěm se to ty vás nevím. Elrun, no, to mi stačilo, to hodně si jiné. To se vem, já to nepotřebuji. A nevím, kde si to. Tak jo, máme kompletní ten quest a my jdeme teda... My jdeme na Diablo. To je, my si to dáme. Nevím. Máme když tak zálohu. Jo, jasně, jo. Tak jdeme na to. Podvíjám je prešulky. Ale podky mám. Se doplním jenom opasek. Máš jich dost? Já mám docela dost modrých. No tak jako hoď mi, viď, jestli je máš u sebe. Jo. Tak hážu. Dobrý. Já si myslím, že on nebude tak hrozný. Já vím, že ten bál je fakt na hovno. Jo, tam byla horší ta elitka, tady ta, protože tam jich bylo ranec a byli strašně rychlí. Já si pamatuju, že horší byl ten bál. V tom pátém aktě. Ten byl dost psycho, no. No. To jsem taky už zabíjel několikrát. Takže... No jo, ale s Hofíkem, to ten měl velký level. Bo. No, v grupě. No, ale měl velký level. A, no, hlavně v grupě. Měl stejný jak já. Těch 55. Vy se po něm šli s 55kou, jo? No, tak to je vole... To si ještě musíme poexpit trošku, no. No počkej, ono se na něm expí potom. My jsme ho zabíjeli několikrát. Tohle? Bych 12 tisíc už nic. Já jsem si říkal, ty, to je jaký prachy, ty. No, pak, že to není čorka. Počkej, tady už bude. Tak, jsi na to mentálně a psychicky připravený? Přátelé. Jdeme na Diablo. Tak hele, já jsem tam taky bublinku. Nemáš HPčka úplně plný? Jo, mi chybí pár těch. Počkej, tak já to
Že já už mám samý velký bodky jenom. Ne, no tak jdeme na to. To bude dobrý. Pojď. Jedna mrtka. Už je tady. No, já jsem zmražený, jo, jak to? Ty vole, kámo, ten plošňák jak dal. Dobrý. Já mu nevidím HPčka vůbec. Já jo, bohužel. Kolik má? Je v půlce. Tyba, dobře, dobře. Oj! Já musím odběhnout. Dobrý. Mám ho. Já jsem si doplnil opasek. Oh, nemám, jsem mrtvej. Zmys. Já jsem si musel doplnil opasek, to sorry. Já už jsem neměl potky. Já si musím u ní dát víc červených. On začal dělat ten paprsek, já jsem z toho nedokázal vylíz, protože jsem byl zmražený. Dobrý, ale půlku jsme mu ubrali. Dobrý. Horší je, že si musím sebrat věci ještě. Tak já vlezu tvým portálem, jo, aby nám nezmizl. Jo, jasný. Tak pojď, dělej, pojď si to sebrat. Já ho naberu. To na paprsek. Dobrý, mám. No, tyhle mi právě dostal. Ty vole. Pozor. Ty pištělo. Ten plamen je šílený. Pojď do města na chvíli. Já si musím doplnit opasek. No. Zábava. Ty už jsi tam vlezl? Ne. Tak. Já můžu. Tak jdem. To ten pošňák docela dává, tohle. Tohle je horší. Já na to nestíhám zareagovat, na ten jeho paprsek. No jasně, no, no, ty jsi, jak jsi u něj, tak právě on jakoby ti to hned nandá, no, ty vole. No. Pej, no. A ne, jo. Já si jdu sebrat tělo jenom, jo. Dobrý. Přeběhnu jsem chtěl říct. On je tady, on je tady. Máš ho? Máš to všechno? Jo. No to jo. Vole. Stoj, hejzle. To už má nehec, ty vole. Pojď, teď půjde. Já jsem zmražený. Ty vole. Už jde. Jaká nít má na vole. Jau. Je dole. Jo. Dobrý. Ty vole. Čaba bio, kamaráde. Počkej, je vážně to, je, nemá to dvě kola jak ve trojce. Ne, hele, já tady vyhážu nějaký věci z mýho inventáře, protože ta helma mě tam docela zajímá, ta zlatá. Mrknu na to. Podívám se. Fire assist, poison resist. Tohle je nic moc, ta helma, kámo, počkej. A co to? Co tady to? Pár sekund. Je to přidává manu, čověče, počkej. A tady to vypadá, že to je dobrý, tady. Takhle se vezmu. A ještě se podívám tady na to. Tady to je asi pro tebe. A tady ta dýka taky. Ta dýka určitě. Já,
já používám ty katary. Jo. Tak já to ještě tak prodám. Kouknu na tu helmu ještě. Já doufám, že... Tyhle jo, hele, fakt jo, hotovo. Opravdu jo, quest ukončený. Já mám dokonce v pátém aktu už načatý dva questy, what the fuck. Tak já jdu do města. Congratulations, hero. Congratulations. Praise be to the light. You have accomplished the impossible. Dobrý, hele, přátelé, teďka pronikneme portálem do dalšího aktu. A z největší pravděpodobnosti se zase pustí nějaká cutscéna. Jo, takže pojďme si ji krásně vychutnat. Jsem na ní zvědavej. Yes. Je, ty vole, nechce s tím dětkem to. Je on tam stýte dědy, kámo, jo. I heard later that he was defeated. Swordstones were destroyed in Hellforge. All except one. Oh, I failed, dear Hill. I couldn't do as you asked. I couldn't enter that gate. Forgive me, Tyrael. Forgive me. Marius, give me the stone and all is forgiven. Give it to me, Marius. Take it. I'm glad this is finally over, Tyrael. Look what the stone has done to me. You haven't failed, old man. You've done exactly as you were meant to do. However, I am not the Archangel Tyrael. There. No. No, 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 no. No. You have done well, Marius. Now I think you shall have your reward. Thank you.
fail. The gates of Sesheron have stood for eons beyond remembrance, and you shall not breach them now. Remove your foul demons from our lands. We stand on the side of light. You shall not be allowed to reach Mount Ariat, and that which you seek will not be yours. Enough! Enough! I shall take your position into consideration. Well, it seems your terms are not acceptable. Jako za mě ten bál vypadá fakt nejvíc, fakt jako shit, tyhle, úplně jaký creepy, ne, prostě. Vidím to. To jo, no. Ale ty kaceny mají fakt hezký, tyhle, to se jako, to se musí nechat, ty kaceny jsou fakt nádherný. No ale kdybychom měli klasickýho Diablo 2, jo, tak vlastně teďka by nám už ta hra skončila. Tou kaccenou, kterou jsme viděli na konci. Jenže tohle, co jsme teďka viděli, tak to bylo jakoby DLCčko, který vyšlo potom k Diablu 2, který potom završí, který je dost důležitý pro ten, ten příběh a završí celý tady tenhle ten lore té dvojky, kde vlastně Tyrael pak zničí ten světový kámen stvoření a to pak všechno si vysvětlíme pak dál. Každopádně já budu potom ještě navazovat tady na tohle tu sérii tím, že si dáme opáčko týhle si dvojky, ale tam budeme řešit hlavně ten příběh, hlavně ten lore. Jo, takže určitě si to ještě zahrajeme i tu původní, protože už mi i někdo psal, že bych chtěl vidět prostě původní Diablo 2. Než jenom tuhletu. Ale tady mám nějakou díku. Proko to je, ty vole. Ale mám tady dost zajímavou díku, ale ta by tě mohla zajímat. Nezajímá. Dobrý, jak asi na druhý. Já potřebuji katary. On potřebuje katary. Čekaj, to ještě tohle si doplníme. Hele, za mě OK, kámo. V jedný epizodě hodinu 20, parádička. Tak, přátelé, máme čtvrtý akt za sebou. Jak jsem říkal, trošku poexpíme s Ondrou, ať ten pátý akt nebude takový šílený, protože už teďka jsme to dělali s odřenýma ušima. A ono opravdu, tyjo, ten pátý akt už je sekec, hlavně ten bál na konci, nebo co si aspoň já pamatuju. Takže my s Ondrou teda trošku poexpíme, něco tam pořešíme. A až budeme více ready, tak začneme zase nahrávat ten pátý akt a završíme to. A pak budeme navazovat samozřejmě dalšíma diablama, jako je Immortal a Trojka. A tam budu hodně řešit teda ten příběh. Tak jo, přátelé, mějte se krásně. Pokud se vám líbilo tato video, baví vás tato série, budu dát za like, popřípadě sdílení tohoto videa. Můžete samozřejmě se vyjádřit do komentářů a já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Mějte se krásně, nazdar.